Dobrý den, jmenuji se Andrea Kohoutová a jsem realitní makléřkou pro Jižní Čechy. Dnes se s mým výborným kolegou Vojtou Duškem nacházíme v Táboře v ulici Varšavská a natáčíme pro vás 3+1 s balkónem po kompletní zdařilé rekonstrukci. Takže pokud sháníte investici nebo rodinné bydlení, naprosto ideální, neváhejte a zavolejte, uvidíme se na prohlídkách. Budu se na vás těšit.